Buďte pozdraveni, dámy a pánové, teda již u dalších částí ze hry. A kurva, už běží další zbraničci, jo. U další části teda ze hry Half-Life Wiki, jak vidíte. A zase teda jsme ještě furt v Ravenholmu, stále a pořád a neustále. Doufám, že to tady brzy dokážeme už, protože si myslím, že tady strávím, jsem tady strávil poměrně dost času, ještě víc než je zdrávo, takže by bylo ideální, kdybych to tady nějak zakončil už. Takže bych přišel tu stranou, jasně. Tak pojďte. Chlapci, já to teď nemusím ošéfit, protože ten týpek, že mi tady při to, se snaží přivolat ten vozejk, tamhle ten. Musí to tam nějak spravit. Takže je to teďka na mě. Se tady ukrýt před nimi. Nebo ukrýt, prostě přežít, no. Prdele, teď nevím, jestli mi leze do zádi. Mrkne na to. Dobrý. Jež tu si zase celkem doba, co jsem Half-Life nehrál, to jo. Teďka jsem rozjížděl furt. Jak jsem rozjížděl furt ty nové hry, no. Call of Duty, že jo. No jasný, už skoro je dobře. Tak, ty vlahonem, vypni ho, tak. A já to tady pozbírám náboje do brokovnice. Životky nepotřebujem, takže pohody jsou. Oh, brother, step into the cart! The handbrake, brother, release it and come down. Jasně. Tak, ahoj, kam jdeš, blbečku, já jsem tady. Trošku špatně, no to je jedno. Tak, výborně. Jsme tady, nazdar, kámo. No jo, tam má výbavičku, to jo, slušný. Greetings, brother. And so we meet at last. You are to be commended for avoiding my traps. The work of a man who once had too much time on his hands and now finds time for nothing but the work of salvation. I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines. As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly. Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground. Dobře, zlehonka, když je to posvátná země. Zlehonka. Tak, výborně. Já se dostávám do těch pískových těch, ne? Už pasáží, ne? Myslím. Kde budou ty pavouci, jakoby, ne? Tuším. Já nevím, jako, on se to fakt nebavují, takže nevím, ale myslím si, že to tak nějak bude. Ale uvidíme. Každopádně už jdeme z Ravenholmu pryč, zdá se skoro. Ty boho. To je nějaký rozjančený chlapec. Ty vole, že tady je, kurva. Tak, dobrý. Přijdeš, odtřeš, žiješ, dobrý, super. Je tady bude tady ten hřbitov, jasný. Tak tyhle, musíš to dělat takhle, to prostě seskoč, nejenom. Či co mi tam furt zas... No proto. Jasný. Otče, neplatí ty patrony, ty jsou posvátné. My tady máme pily na ně. Tady otče, poslechněte mě. Vemte si na ně taky krásně pilu, do prdele. Hetka bisko, obyčejné. Skurvenecké, tak. Dobře, jak to budeme taky používat. Zajímavé, že ty vole, tam těm zombíkům stačila ty většinou jedna rána. Ale normální zombíci vydrží i dvě rány třeba. Což je zajímavý. A divný hlavně. Hlavně je to divné. Tak a další, jo. Dobře, rozmasírem takhle hlavičky, škeblišky. Víš no, to už bych chtělo trochu šetřit, no. Otec má se nekonečno nábojnic, tak ať si střílí, ale já teďka musím používat páčílko, neboť já nekonečno nábojnic fakt nemám. Tak, výborně otče, děkuji za záchranu, ještě tady bylo... Tam jeden zombiáš, zdálo se, ale jeden, tak dva, no. Kaby, prosím tebe chodil, tyjo, on je rád, že chodí vůbec. Otče, tyjo, hele, tak tohle si žádá. Menší ohňostroj. Opatrně jo, promiň, já vím.
Hele. To je doma k důmky, jasný. Kleží tady furt ne, viď? Tak využijem granátky trošku. A je, tak to teďka to nevyšlo úplně dobře ten granát, protože... Už zase se v tom vyžívá, šulínek. No jasný. To souhlasím, že si nic jiného nezaslouží. Tak ono se, že zase nemluvím, ale musím se trošku soustředit. Do prdele, zase tady ten nejistý skurvenecký. Nechceš ho zabít? Ty jo. Neměl se k tomu moc. Tak. Budu tě následovat, neboj. Jen by to chtělo se tady trochu probojovat, ale teď tady musíme se použít brokovnice a řeď to trošku odsejpá. Světlo světel, hele, tak to si tady vemu. Jasně, myslím, že tohle byla dobrá asistence, ne pane? Padre. Tak hele, tady máme ještě jeden kotouček pilový. Tak. Co dál je? Ty musíme nějak otevřít, dej to co? Tak. Jak ho to uděláš? Já to musím otevřít? Nebo to otevře on jako? Jo, dobře ho odprásknul. Dobře ho odprášil. A teďka nevím, jak to tady funguje. Přesně. Jo, tady je páčka, jasný. Dobrá, drží. Já utíkám. Běžím rychle, jo. Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path. Put to your own salvation. To je blázen fakt, jo. Jo. Je taky hloupý ho tady nechat na pospas, no, ale... Sám si to tak přál, viď? A navíc my musíme spasit zase svět, takže... To musí přečkat, no. Hold. Ale vzhledem k tomu, že mám několik čo nábojnic z dobrokovnice, tak si myslím, že to zvládne úplně na pohodku. Takže tak. Co pak to tady máme? Dále. Hele, cože my nepojdem do dolů? Aha, já myslím, že doly jsou jenom v tom. V epizodě, myslím, že druhé, nebo v klikáte. To si taky nepamatuju moc. Ale to je jedno, hele, takže ty musíme nějak seskákat, teda trošku aspoň opatrnějíc. Dobrý. Tak. Ale tam máme, koukám už hetkra blízka, pěkně. Pěkně jakoby to, že jo, pěkně tady daný, aby kdyby jsme náhle spadli, že jo, tak ať přímo na ně spadnem. Ať můžeme být zase pěkně tadyhle otrávený. O, dobrý, už to vypadalo, už trochu vypadalo, že snad spadnu i vedle, ale naštěstí ne. Tak, pozbíráme životky, no tak tady je ale dost, tady je zatraceně dost. No jo, se mi fakt úplně nechce líbit. Nechce jsme to úplně páčit páčidlem, takže... To je jako... Takhle no, by ty byly nějaký soudky, teď jich tady tolik prostě, že by prostě ten soudek, aby všechny by je rozmasíroval. Nejhorší, že já nemám jako moc nábojnic, že jako si tady nemůžu moc bude vyskakovat, se týče střílením. Takže jako, hele no, tak to už je jiná, už jsou i krabičky, dokonce i brokovnicář. Takže ono se to tady trošku aspoň sčítá, ale stejně to asi nebude žádná výhra úplná. Řekl bych. Hele, tamhle byla nějaká tajná zkratka nebo postup. A nebo nic, do prčic. Ale já nepíchám, to tady zkusím nějak proběhnout. Asi si spíš budu šetřit tady ty nábojnice. A nemůžu to udělat takhle nějako chytře, prostě. Takhle třeba no, to bylo, myslím, že
vhodně využito. Ale kdybych měl aspoň tu, kdybych měl aspoň energii. Jakože já ji teďka nemám moc, takže bych mohl aspoň střihnout, nevadí. Tady jsou zase další, jo. Dobrý. To se zvládne, hop. Ty vole, co? Aha. Mě pěkně nalákali, svině. Mě nalákali, já si myslím, že to byla nějaká tajná skrýž, tam jak byla ta mrtvolka. Že tam bude nějaký jako přehršel nábojnic. Určitě to je to tahoun, aha. Určitě to chci asi, ne? To by byla chyba, abych to nevyužil. No, ale ještě jsem si to uvědomil. Tady to jsou živutky. Ponem, tak, dobrý, uf. Spadl jsem dobře, zde dobře. Do prčíc, ty jsem to málem přeskočil. Počkej, já chci sem vůbec jít. Teď si tak říkám. No musím jít, nemusím jít, ne? Ale tady jako bez nevidím žádný jako postup další, no respektive spíš cestě až tady. Asi jako není, ne? Hele, uložíme. Tak. Zase zmizely snímky, jak jsem dal F6, kurňa. Naprd. Teď tady si nahrávám, to je otázka. Tak, ale teď jako fakt, teď jsem trošku mimo. Jakože tamhle nahoře, tamhle taky nic není, ne? Nebo tamhle je něco? Není. A co bych tady teda měl dělat? Co bych tady teda měl takhle dělat? To mi nevráv. Takhle snad, že bych ještě musel teda jinam, no, hele. Jakože třeba jsem to, ne? To by teda mohlo být, zdá se, vhodný postup, no jasný. Gunster, si ty jsi genius. A i když je ráno, to jo. Tak, dobrý no. Tak pokračujem, fungujem. A je. Teď to asi můžu teďka spustit. No počkej, já bych to než spíš tam šel vyprovokovat, ne? Ať... Jo, tady má nějaký pro vás tady, jo. To jsou tady ty dva, Jarmilové, to jich bude víc, ne? No jasně, to jsou tady ze všech stran. A tady máme co, přesně? Taky zombiáše. A cesta ven, jo? Jsem si asi mohl užít to, ale já to asi píchám, viď? Mohl jsem si sice užít tamhle toho, že bych to roztočil, že jo? A se viděl krásně rozletovat zombíky, ale já na to asi píchám a pokračuji ven, že jo? Tady vlastně možná teda bude bugina, ne? Nejřív. Až pak se dostaneme k těm pískov. Jo, takhle to dávalo smysl, že pak nám nějak tu buginu duchy nějak zpravovat v nějaký základně, myslím, že ne. A pak mi nějak přenesou, nebo co si asi Gravity Gunem právě do těch pouští, ne? Vlastně, když jsme zase venku, tak tady to s buginou asi ještě nebude. My jsme teda zase ve městské části, takže to ještě zdaleka nebude ono asi. Když pravdě fakt nevím, no. Ale životky nepotřebujem. Tak ale jako, mě si na to furt nějak jako libově, no, s těma nábojema, takže si nemůžu bude tak moc vyskakovat. Co tu chceš? Teď už bude být jenom vojáci, ne? Ravenhall může přijít se jenom za námi, ne? Trochu. Ale asi úplně ne, no, teda prej. Zdálo se mi, hele, kdo pa to stříl, teď má nějaká střílna. Ne, aha, tam je nějaký týpek, vypadá. S nějakou účinnou zbraní. Nej to náhodou kámoš? Jseš kámoš? Nejseš kámoš. Vystrč rypák aspoň, nebo to je nějaká střílna, to je blbost, ne? Hop. Grancel pořádně, bum. Jo, chlapec, ahoj. A zbraně jsi mi nehodil, ty jsi teda fakt kámoš. Fakt pěkný kamarád. No nic, tak nevadí, no, tak se ho spokojíme bez toho. To je další, tady další jde odstřelovač, pán.
Takže počkat. Kurva, aby to mi co hudek nedostřelo, to by bylo nemilé, milé. Tak, teď si no, výborně. To jsi udělal fakt dobře, chlapče. Gratuluji ti. To takhle po tím projdu. Neviděn, neslyšen, nevím mě, vůbec nemáš ani nic. Ty vole, fuj! Kurva! Tohle mi nedělejte. Ty vole, no já teď ale vůbec nevím, kdo tam taky je, že jo, přesně. Oni zase někde v nějaké okenici tady. Jo, je to tak. Je to tak, je tady v té okenici, takže tomu tam fouknem granáty odsaď. Tak, chlapec furt neví. Chlapec je furt mimo, no teda není mimo, už střílí. Tak, výborně, ahoj. A zase pěkně proletěl, nádhera. Zbraň mi zase nedal, takže... Fakt, kámoš. Fakticky, kamarád. To teda není, no. Tak, prosvištíme to tady, hele. Tak to tady chuk, vybíte si je tady. Tady chuk, počkám. Proč bych si plácal? Už budu muset si plácat náboje. Takže nic. Jo, tady už by mi tady ten samopál, no. Tady už by mi tady ten kulomet spíš, takhle bych to řekl. A je to no jasný. Tada, celkem dosti silný. A taky má více funkcí, ještě má u sebe granátomet, jo. Tak jo, dozbíráno, pozbíráno, au. Můžem pokračovat dále, tady bude taky dost baklažánou, co? Tak na chvilku otestujem, kde pak jste? Jo, jsou tam, když tam jsou ty soudky, tak tam musí být nepřítel, aby ho mohl využít, jo, ty soudky. Tak trošku citujem, nebudem zase tak plácat, nebo nic si tím moc nemám. Tak jenom tady trošku pošimrám. Tohle zbraní, tímto kulometem. Bouchne to, ale nic mu to neudělá, jo, jasný. Protože byl celkem daleko. Tak, ale oni tady koukám mají náboje, asi zdá se. Ojojoj. Dobře, dobře, zase tak úplně s tím šetřením teda nebudu dělat, tak budu trošku tady užívat. Trošku vybíjet. Sténání. Já teda žádné neslyším, ale tak budíš. Co to tady má? Joha, jasný. To jsou kámoši. Teráš na tyhle ty, no, zbrečci. No prčic. Musím se trošku smažit, už tady trošku vymírám, dostal na prdel. Nazdár. Winston's been hit. Patch him up and get him to the back as soon as he's stable. Gordon Freeman. That's incredible you made it. We've been getting communications from Alex. I'll see if I can reach her again. Follow me. Dobře, nemusím se sejít s Alex, nebo co? It's Leon, we're all clear. And I've got Gordon Freeman. Dr. Freeman, you're kidding. Look, I've been on the line with Alex. Her father's been captured. Over here, Dr. Freeman. Eli Vance is indispensable to the liberation. Alex, it's Leon. And I've got Gordon Freeman with me. Gordon, you made it through Ravenholm. Thank God. I need your help. They've taken my father. He's been taken to Nova Prospect. The Vortigaunts tracked the ship that made off with him and Judith Mossman. While the trains are still running, I'm gonna hitch a ride. Here's where you come in, Gordon. I need you to make your way along the coast until you get to Nova Prospect. It used to be a high-security prison. It's something much worse than that now. But I think it's still easier to sneak in than to break out. You want him to take the coast road? He won't last 5 minutes on foot. It's spawning season for the antlions. That's why I called you, Leon. I was hoping you still had the scout car we left with you last summer. The one my dad rigged with the tau cannon. Yeah, good idea. Hold on a sec. Norco? Bring the buggy out. Put it on the dock right now. Gordon Freeman will be driving it. Will do. Good timing. Okay, Alex, we're all set. Thanks, Leon. Gordon, I haven't driven the coast in over a year, but I have no reason to think it's gotten any safer. Meet me in the depot where the trains unload. Take care of yourself, and I'll see you in Nova Prospect. Bye for now. Bye, Alex. Okay, Doc, before you hit the road, you might want to grab some med kits, restock on ammo, maybe check the map, see where you're headed. There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort. Stay with the car, make use of the thumpers,
You'll stand a fair chance against the Antlions. I'll radio ahead to let the next base know you're coming. Shorepoint to NLO. Shorepoint to New Little Odessa. Come in, Odessa. Do you read? Shorepoint to NLO. Shorepoint to New Little Odessa. Come in, Odessa. Do you read? Ach, to asi furt stejný. Dobrý, jo, takže teďka teda, jak jsem říkal, no, budem nakonec fakt jezdit s tou buginou. Neseš mi dát to, trošku energie? Asi ne, co? Budem teda s buginou a musíme teda najít uvězněného otce Alex. To není Gravity Gunem teda, ale mají tady na to normálně je řápno. Počkej, oni mohou krýt a teďka musím si páči do Gravity Gun, že jo? Tak, výborně. A můžeme valit. Teď nevím úplně kam, jestli jdu správně, ale asi jo. Po nějaké cestě tady jedu, takže řekněme, že to snad je správná cesta. Ale jsou přesně oni takový pavouci, no jakoby, nevím, jak to nazval. No jasně, samozřejmě mají nějaký název pro ně, že jo, to je jasný, ale já jako Half-Life úplně nejsem. Jako že jsem to nikdy nějak nehrotil nebo tak něco, takže nevím. Jo, Shift je turbo, jo. Ty vole, to je slušný turbo. Jedem na silnici, wow. Ty vole, Počkej, mám sem jet, jo, mám dobrý. Už jsem si říkal, tam nějaká černočerná tma, jo. Tak, tady bude konec načítání a bude nová misička, že jo. Nebo kapitolka, název, že jo. Je to tak, ne? Vzpomínám si určitě dobře. Zajisté. Nemo snad ne. Stunt pořádný, wow. Pěkně převráceno, ale bacha, já tu tady slušně se tady doprčí, co nemo, nastup. Tak, výborně, můžeme dál. To je fakt moc rychlý, ty jo. Jako s tím nitrákem úplně radno si zahrávat, no, co si budem. Jo, takhle si byly ty kombajny, nebo jak se tomu říká, nebo prostě takový ty, já nevím, jak se tomu říká. Ale bylo to tady celkem často, no. Já tady asi zastavím na chvilku, ne, nebo tady bylo zase něco dobrého, ne, určitě. Tu se tady jinak poskakuje z mrdečku. Tak, já teďka jdu tady semhle. Do tajného sklípku, jsem chtěl říct, já jsem si říkal, co to bylo za hlasy, za zvuky. Tak, ahoj, je tady někdo? Tohle, mě s tím pryč. Počkej, ty jo, učkat. Tak, výborně. O, mrt volá, mrkev. To je furt takový. To zní, jak by tady byly ty zmetci, ty jo. No, takže tady jsou. Do prčic. Tak, cítím, že ještě neskočil, ty jo, nějak. Asi mu nebylo dost toho doskoku, no. Ty vole, zase tady ten přeplněný zmetek. Tak ho rozmasírovat, musím ho rozmasírovat, než tady začne pouštět na mě tady ty kurvy. Vymřel? Jo, asi jo. A zdá se, že být mrtvý. Je mrtvý, je teda až na tyhle ty vožungři ještě. Tak, výborně.